Skutečný, hodina a půl do zápasu a všichni je tady hrozně moc. Můj přední už jel ze střední, se přijel podívat. ACčko, drezy. Ale víš, venkovní. Šáci. V Radivojčina, ale líbí se mi to. Jo, jo. Včera jsme se o tebe moc spolu seděli. A potřebuji ještě. Tak jo, ahoj. Díky, ahoj. 43, ty to nestihnou trenéři, já dostanu pokutu, bambilion normálně. Tak nic. Čup, pojďte už, musíme jet! Pokujem dopravu tady velkou. Jo, nedáme jim pokutu, tyve, 45 jsou tady. Dobrý. Tam bývá babka s dědom v tom zelenom. Jako fakt? No? Asi přijdou? Ne. Vole, tam máš babičku s dědou tam, ale nepřijdou. Tam bývají v tom zároveň. Ale ne. Tak zápas je tě neuvidí, jako tak viděl. Bago, a jako Bago vám jde nejlíp, ne? Tak ty uvidíš tam v tvojí královské disciplíně. Ne, nemají balkon aspoň? Mají, ale bývají na čtvrtom, takže nevidí. To je Romanič. Nazdar. Čau. Půjde do Silvestrovského potom toho, vole. Je hlavou, vole. Půjde to na nohu, ty vole! Lepší, jak to tady asi minutu a můj má tady hodinu, co se tam kope. Ne, můj má, dobré to je. Počkej, dostěl, dostěl. Dobrá. Tady bys chtěl takovou dolů. Šest. Prosím, pravý ty? 4. Máš 6 jenom, jo, my tu. Já mám 6. Pan mi na mě vyhádal. Ježíš, to mě je. Tak se z toho pohledu dostal. Pocíte charita? Co to je? Pojď, dovolili. Jenom musí aktuálně změnit taktika, jenom mik poslední. Jsme připraveni, hrajeme trošku liney tady. Malý rozsvěcejný. A no. Jsme připraveni, určitě. Třeba 30 minut, 20 minut máme nějaký sranda, nějaký technický rá, nebo no, něco lehce a to funguje. Oni budou určitě s nějakým klakem a my budeme připraveni a my budeme určitě mít koncentrace a to bude dobrý, my jsme připraveni. Dobře, Mandy. Není, volaj nám. Pojď sem, jenom to sem dej. Co? Krasavec. Dobrý. Lajna. Mandy, dobře týme. Dobře týme, Mandy, dobře. Serka, gratuluju. Hrajeme lajny. Hrajeme na dva týmy, trenéři proti golmanům a kdo je nejblíž lajně, tak bere 3 body a na konci se to všechno sečte a pak hrajeme o nějaké sladkosti. Většinou hrajeme o nějaké čokolády nebo o kafe.
Když už je to hodně o něco jako dražšího, tak třeba o šampaňský, ale většinou je to, nevím, čokoláda nebo sušenka nebo proteinovka. O tom vypadnout z hotelu a rukavice si ani nebereme, kdo chce, tak si jdeme kopačky, aby měl větší cit, ale my to bereme v botech a dneska jsme vyhráli, takže doufám, že jsme se naladili dobře na večer. Těšíme se, víme, že sem pojede hodně lidí od nás, takže doufám, že jim připravíme vítězství a pojedou šťastný domů. Bylo to výborný most, cesta, užil jsem si jako výborně. Naše kupéčko, most, Chomutov, Vysočina, Pardubický kraj, úplně v harmonii, fakt jsem si to užil. Doufám, že zpátky bude stejný. Jednoznačnou výhru 3-0, 4-0, v suchým triku. 5-0. OK, 5-0, já říkám 3, stačí, aby jsme si odpočnuli, Baník jsme rozprášili a bylo to dál. Dneska pokornější zápas 2-0 stačí. Bez emočí. Dneska na jistotu jdeme na postup a setříme se na neděli. A je to ready. Už po cestě jsme fandili a těšíme se na zápas. Přijeli jsme z domu a cesta byla dobrá. Dnešní zápas typuju na 2-0 pro nás. Cesta byla skvělá a všichni přijeďte příště s náma. Těším se a dopadne to 4-3 nebo 2-0. Jurečka, Provok a můj měl. Přijeli jsme z Pardubic, ve vlaku jsme pili pivo, mají tady výborný. A jdem na to, Flávie do toho. To je vlajka z 65. ještě s podpisama Cígler. Čau, ahoj. Čau, Pavle. Ahoj. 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 Neskutečný, hodina a půl do zápasu a všichni je tady hrozně moc, takže v zápase očekávám nádhernou atmosféru. To je hezký. Správný kapitán. Jo. Je to z druhé strany a to máš. Takže to by jeli pro to, že ho budu.
Ten dobrý, nebo zahráš, brankáru je dobrý. Trenér. Dnipro vyhra 8-0. Nie. Dnipro vyhra 3-0 a bude do predlženia a potom Slavia dá gol. 2-1 pre Slaviu. Sebevědomě držíme balón, jsme v pohybu, vole. Rozeběhneme se, cukneme si, když se s náma chytne ten hráč. Hoši, a hlavně, prostě žádný balón, vole, nevypustíme. Hoši, jo, žijem zápasem, vole, jo, mluvíme na sebe. Potřebujeme vytáhnout. Vole, i to nejde, ty vole. Jsem dělal bicáky, no. Moc, ne, dobrý, dobrý. Jak chceš? Moc, moc, sorry. Kapte. Lepší, děkuju. Já ať se pořádně připraví, jo? Yeah.
oči, ale už ten vstup do toho zápasu, to je jako kdyby se vám to neukázal říkat. Nenají, vole, oni se prostě nevzdají, vole. Co jste mysleli, že vám to nechají tady, ty vole? Tak nějaký život tam, ty vole, to fakt málo, od všech. Jsme tady na dva dny na perfektním hřišti, vole, můžeme si zahrát fotbal a vy nechcete hrát fotbal, ty vole, co je s váma? Já chci vidět drzý tým na hřišti, jako jsme drzí každý zápas, jako jsme byli drzí s Niprem, ze Spartou všechny zápasy, život a budete mluvit, je to jak Miku, jasný, jo? Připravte se, jdeme na to vše. Thank you.
klub Spole 4-1 vydat do příběhu Poláku v Ruské ligy, tak rozbuduje Brzka Slavia, která se polejho práce v této zůte bezpředně s dalším ukrajinským klubem Zoria Luhansk. Skvělé, velmi těžký utkání, naskočit tam. Já jsem strašně šťastný, že se to povedlo a že jsme postoupili, takže děkuju, jsem vděčný a doufám, že se do té Evropy dostaneme a bude jich přibývat jenom. Přední učitel ze střední se přijel podívat. Taky, na to vás viděl.